plán zůstává stejný. Fajn. Já se postarám o lidi, ty o ředitele. Když nezaberou výhrušky, tak dělej, co musíš. Klíče od trezoru má u sebe. Co když pokladní spustí poplach? Kolik máme času? Sajti přijedou tak do 5 minut. Co když se všechno posere? Já to myslím kurva vážně, Tome. Jestli uslyšíš, jak se z hora ozývá střelba, nevracej se. Buď odejdem s prachama, nebo vůbec. Fuck! To se mi teda vůbec nelíbí. Jdeme na to? Jdeme na to. Všichni k zemi a hned! Ta kurva k zemi! Vy, dámy, ne. Zůstaňte tak, ať vás pěkně vidíme. Kdo se hne, ustřeli mu palici! Tak je to tady. Vykrádáme banku s Paulím. Tady ho blbej nápad je fakt tady. Rozstřílim vám prdel. Nemůžu věřit, že tohle fakt děláme. Tady to byl za mě 16 měsíce, dámy a pánové. Dva jsem přijednou dva kakci z pistolí a jenom BAM! Dět. Tak jinak tu zbraň všichni vidí. Ženská na sem! Přesně to si myslím. Tak, jdeme to tady otevřít. Dobrý den, pane řediteli. Do trezoru. Potřebuji ty klíče. Nikomu neubližujte. Jen pěkně pojďte, jen pěkně pojďte, pane. Pozice po takový malý rybě? Dělá nás to kurva bohatý. A když ta malá ryba nebude dělat hovadiny, v klidu si odpluje domů. Kolik je u trezoru hlídačů? Jeden. Bude střílet? To nevím. Jestli uvidím kvér, tak ho sejmu. Tak mu řekni, ať pěkně ustoupí. Je to na tobě. No, doufám, pane řediteli, že to zvládnete, protože nechcete zabít nějaký švestky. Bylo by mi to fakt líto, nebo to, že se mu nějak tomu řediteli rovnu. I to se může stát. Tak co máte tam toho hlídače? Tady pan ředitel pěkně spolupracuje. Všichni děláme, co se nám řekne, že jo? Tak, pane řediteli, jdeme dolů. Jdeme dolů! Tohle vám neprojde. Nikdy vám to neprojde. Starej se sám o sebe. Jestli se chceš dožít maturity svý dcerunky, drž pracky tam, kde na ně uvidím. A řekni hlídači, ať udělá to sami. Aha, tady to jsou hodně špatný slova, Tome. To je moc drsný. Tu máš tu handle, tak já se cítím fakt špatně, doháje. Nezapomeň. Až uvidíš hlídače, řekni mu, ať zahodí kvér. Rozumíš? Rozumíš? Tady ho máme. Ať to zahodí. Teď mě dobře poslouchejte. Chci, abyste odložili... Zajmě to, chlapi. Tak sorry, ten hajzl. No, nedá se nic dělat. Jeden hlídač, jo? Ty zmetku. Já umím taky Terminátor, mo. Kde máme toho blba? To byl blbej pokus, kamaráde. To byl hodně blbej pokus. Klíč od trezoru je na stole. Nikdo nemusí umřít. Já rozhodně ne. Nikdo nemusí umřít, ty to řekni těm hlídačům. Nebo víš co? To řekni manželkám těm hlídačům a jejich dětem, ty vole, do prči, your fault. Nikdo tady umřet nemusel. Debil. Sobecký debil. Opravdu na takhle velký trezor je potřeba takový klíček. Pane na nebi. Ho. To nepoberu, ty vole. Přestaň fňukat. Někdo spustil fucking alarm? Ne. A sakra. Jsou tady tajci. Padáme. Tak pober prachy a padáme. Tak se budeme si vzali toho ředitele, ty, a trošku mu ukázali, že buď bude s náma spolupracovat, nebo prostě jí jedno koupí. Dobré, já se spíš vyhýluju, hele, než abych se kryl, počkat. Dám si, viď? Tak, ještě jednou. Já ho sejmu. Jo? Tyve, ten můj aim mě taky zabije. Do háje. Kut. Tak pojď, Tome. Tak
to říká úplně v klidu. Tak pojď, Tome, pojď, všude jsou žvestky, ale už můžeme vypadnout, johoho. Počkat, počkat, pornáče, nemůžu tady nechat to nejlepší zboží, co tady je. No, San Marco, málem tady zůstal. Na co čekáš? Na co čekáš ty, ty vole, já tady ještě něco dělám. Mám! Střílejte bez varování, jsem slyšel, tak střílejte bez varování. Ty vole, to bylo headache. O tady zadní východ? To jsou takový paka, ty švestky! Ježíš, to jsou takový paka! Za co je platěj? Nastup si, Paulí! Na co čekáš, ty vole? Opravdu? Opravdu? To po nás jenom samý švestky, ale ty takhle na jízdiček tam házíš. Hlavně set se z ty cajty! Za tebou! Za mnou? Já myslím, že jsou celou dobu přede mnou. Za tebou! Ty ještě jednou to řekni, prosím. Nevím! Dobrá změna. Policistům v Holbrooku. Ztratili jsme ho z očí. Pokračujte v hlídkování. Výborně, hele, tak tady to máme zase. Zkratku. Antišvestku zkrátku. Oh no, další švestka nás tady doháje. Do prčic. Zvíček. Dobrý manévr. Tady jsme fakt udělali banku, ty vole, Paulí. Řekni něco. Oslavíme to, ne? Dáme se na to doutníka, který jsme minule ukradli. A dobrý, jsme v cajku. Všem policistům. Pátrání. Kam teď? Do Palerma. Do Samova klubu? Ale teď tam bude prázdno. Co neví, toho bolet nebude. Jsme skoro tam, Tome. Už je to skoro hotový. Pořád ještě... Já vezu zboží, bacha! Hotový. To bude, až mi srdce přestane skákat do krku. Souhlas. Tak jako to nejtěžší máme za sebou snad, ne? Dokázali jsme to! Nemůžu uvěřit, že jsme to kurva dokázali! Jsme v balíku! Jsme v balíku! Jo. Na starý dobrý časy. Jasně. Musíme jít. Tak zítra. Jestli už nebudu na Havaji. Ale no tak. Sranda. Tome, bez tebe bych to nezvládnul, to vím jistě. Věš domů? A oslav to se Sárou. Ráno se stav u mě a rozdělíme to. Jo, jasný. Zlom vás. Měj se, kámo. Já mám z toho smíšený pocit, tebe nechce ten Paulí prchnout. To je bylo fakt dost naprd, kdyby dal teďka čáru s těma prachama. Protože on je to fakt lákavý. Když máte takovýhle spacák plný prachu, se dá všechno vykašlat a prostě zdrhnout. Ty vole. Ten Paulí nás podělá, jak svědě, já to tak tuším. Já to tak strašně tuším. Protože co by byla jiná zápletka, ty vole, když už šéfa ve vedlejším gangu máme mrtvýho. Oh no! A hele, Kristus Pán nám konečně procitl. Už jsem chtěla volat koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Tome, ty si nějak zešedivěl. Mlel si sebou celou noc. Z té Sáry je pomalu nějaká bába. Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastnej. Ještě aby ne, panáčku. Měl jsem vykrat banku, ale jsem jenom šťastnej, baby. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám do novin. Že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Nemusíš do práce? S Pauly jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů? Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Jaký smysl mají prachy, když je nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš z čeho.
To bude ono. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulínu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Ha, Paul je v cajku, o to se neboj. Tak za chvíli tě tu čekám. Tak teďka je projel úplně mraz po zádech. Oh no, to je blbý. Ale využijeme příležitosti, když už jsem tady. Vezmeme po... Aha, tak tohle to teď děláš, Sáro, ty, než přijdu domů, jo? OK, každopádně využijeme příležitosti. Ještě, ještě slovo. Což je další? Kolik tam toho máš, Sáro? To, přesně to mi, rozbij tu lampu, ty jo, než... Jestli se tu budeš poflakovat, budeš všem balit kufry. Jenom tě varuju. Počkej, Sáro, ne, já hledám šatnu. Já mám tu šatnu, Sáro, já se chci převlíknout, já chci využít příležitosti, že... Kolik těch fodů tady máme, do prčic? O, to je ze svatby. Novo manžele, červen 1934. Chceš mi říct, že kolik tam bylo, 37? Během 3 let jsme takhle zbabkovatěli? Ne, už je se černý. Tak to nechápu, to bylo nějaký divný. Ty jsi ještě tady? Chceš, abych vypadnul, tyjo? Dobře, já už jdu, Sáro. V pohodě, tak nemám se jak převlíknout, no. Nemám, nedovolej mi to. Jdeme za Paulím. Kriste, až nás ten Paulí prosím nepodělá. Prosím, ať nás ten Paulí nepodělá. Prosím, prosím, ať nás ten Paulí do háje nepodělá. Jen nechci mít s Paulím spor. Paulí byl moje oblíbená postava. Bacha, jedu si pro zboží. Mám přednost. Vy se mu ani neťuk. Tam chci zpomalený záznam toho, jak se ty auta ťukly. Já vám říkám, že jsem se ho ani nedotkl. To mělo být krásný vytočení, jenom polygony prostě. Oh no, volá mi myšina. Já jedu jako drak. No tak mám těžký nohy teďka z toho, jak jsem natěšený na ty prachy. Oh no, švestky! Ano, švestky mají přednost, to jsou jediný, kterým tu přednost dám. Ale jinak, mám přednost. O, tady u toho kostela jsem vyhazoval tu bábu. Tak která mi dala těch 30 centů za ten off-dias cen. Teďka si jdu pro jiný prachy, ty bábo. Ježiš, kdybych ji teďka viděl, jaký plusnul do ksichtu. Tumač. 15letý já by tady ten joke schválilo, ale... Not anymore. Ne! Do prčic! Panové, počkat, víte co, hele, já si jdu pro dobrý prachy. Já je nechám sem dojet. Čo, oni mě fakt ztratili, tak víte co, já se možná tady ztratím. Dobře, pánové, pojďte si pro mě. Pojďte si pro mě. No přesně, chci vás vidět pořádně běhat. Pane, budete muset zaplatit pokutu. Ne, já ji zaplatím, jenom si musíte pro mě dojít, pánové. Už se vám nechce chodit, nebo co? Tak je to v pořádku. Dík za dar. Hoj, mi to tam pěkně vypište. Děkuju vám, to jsem si přesně představoval, jsem takhle jel pro ty svoje penízky. Teďka jich budu mít mnohem víc, debilku. Díky za spolupráci. No, nevím, o čem to mluvíte, pane. Tak, samozřejmě si jdu pro výplatu, já jsem nevykradl banku, pánové. Naschle. Ježi Kriste! Ale pánové, teďka jste mě dostal pustit, máte se mnou nějaký problém? Já si mě prostě nelíbím, ty vole, já si mě prostě nelíbím. Já dítě, já jist nedělám, ježiš, teďka jsme si potýkali. Ty vole, ten chlap mi tam skočil sám, to nebyla moje vina. Tak, v pohodě? Ty oni prostě tušej, že teďka jsem pracháč, tak mě se začnej stáhnout, jak jen to jde. Jestli i teďka, co se rozjedu, zase dostanu, já už fakt je sejmu. Tady bydlí Paulí. Teda myslel jsem, Pauli, že už máš prachy na to, aby si spořídil něco lepšího. Z touhle čtvrtí to jde z kopce. Co se stalo s těmi? No to jde od ty doby, co tady bydlí, Pauli. Vyšel jsi včera ten kravál? Ne, byl jsem na noční. Ten chlap nad náma dělal strašný bordel. Cože? Pauli tam nějak kalil? Počkej, to si poslechnu. Chci slyšet všechnu špínu, pánové. Všechnu špínu. Co jste mimové najednou, ty vole? Neumíte mluvit? Jak to mi dělám? Nothing to see here, jdeme pryč. Tak jako, jestli Paulí oslavoval, tak potom je to v pohodě. Oh no. Oh no. No, ten debil ujel. Paulí? Ještě hůř. Pane bože. Ne, Paulí, ne. Paulí? Paulí.
To jsou hajzlotové. Ty prachy tady nejsou, prostě nás někdo nabejtil. On nás nabejtil sám, ty vole. Jemu to došlo, prostě jsme to byli my. Pauli, ty vole, ne. Pauli? Same. To jsem já. Tom. Kde je Pauli? Pauli... je mrtvý. Dívám se na ně, leží tu na chodbě. Dvě díry v hlavě. Pane bože, já... chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život, dokonce třikrát. Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Jsi v průseru, Tome, musíš zmizet. Dobře. Dobře. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně. Pro tebe cokoliv. Mám přijít k Paulímu? Ne. Ne, tady zůstat nemůžu. Sejdeme se v městské galerii. Jo, dobře. A drž se při zemi, Tome. Tak zatím. A díky, Same. Já svý dluhy vždycky platím, Tome. To přece víš. Já tomu nevěřím. Já si myslím, že nás podělal sám, ale jak chce podělat ještě mě? Pauli, ne! Pauli. Musím jít, je mi líto. Tohle mě, ty vole, tohle to mě fakt štve. Tohle to mě fakt štve. A já si myslím, že v tom jede sám. Uvidíme se u dalšího partu, dámy a pánové, tohle to je na mě too much. Zatím čus.